Kubo. Mámo, Shadow je unlocknutý, pojďme do lobby. Čus, jsem Švrýka, dneska už Švrýko z dalšího Minecraftu, z dalšího Sonika a lidi, dneska tady máme třetí a finální díl, protože tady v té hře už potom jako nějak dál jako nic nového není, což je celkem škoda na jednu stranu, ale dneska lidi, tady máme teda poslední pokračování na Sonika v Minecraftu, měli bychom se teda dostat dneska do té krásné zóny, Sky Sanctuary Zone se jmenuje, ta zóna, a můžeme si na začátek samozřejmě vybrat zase nějakého určitého charaktera. Pojďme se na to mrknout, koukneme se tady, za koho teda můžeme dneska hrát. Máme tady teda Tailse, toho jsme hráli minule, máme tady Sonika jako vždycky, a pak tady máme Amy a máme tady Knucklese. Já furt přemýšlím jako za koho budeme hrát, protože já bych asi nejradši hrál za Knucklese, protože tak či tak jako prostě Knuckles, no kdo by ho sakra nechtěl. Co on má vůbec za schopnosti, protože každý samozřejmě z těch Soniků má nějakou schopnost. Teď jak na to koukám, tak Knuckles vypadá velmi, velmi obstojně, už jen z toho důvodu, že když budeme držet shift, tak on má prej nějaký punch, prostě jakože může fláknout do nějakého určitého toho robota, který ho má před sebou. Což je hodně dobrý, to by se mně, ale opravdu ohromně hodilo, protože co si budem, já teda furt neustále umírám. Nicméně ale tak či tak pojďme se ještě mrknout tady na tuhle tu Amy, co ona teda má. Když dáme teda shift, tak ona má teda nějaký taky charge s hemrem, takže může taky flákat. Hej, tak najednou snad to docela taky dobrý, ale já si z té tak či tak vezmu asi prostě toho Knucklese. Ona potom přejímá ještě double jump, jo, takže to je taky docela fajn, si myslím, no ale on má glide, to možná bude lepší. Dáme si Knucklese, ukáž, jak vypadám, ještě to je divný, jak mám ty takový ty dready, co on má, to je fakt zvláštní. No tak či takhle, pojďme se o to vrhnout, já jsem na to celkem zvědavý, hlavně doufám, že dneska získáme toho Shadowa, doufám, že jo, a pokud se vám bude líbit, nezapomeň hodit like, pojďme se o to vrhnout, vlezeme dovnitř do portálu, dáme si F5 a jsme v poslední zóně Sanctuary Zone. Hej, ta zóna vypadá velmi dobře, ty krásu, to se mi velmi líbí. Nicméně v této lokaci, teda, dneska teda musíme nabrat teda nějakých 256, myslím, že to je, pokud se nemýlim. Počkej, kámo, jako, hej, doletím tam? Jo, už jsem si říkal, že tam nedoletím. Musíme nabrat momentálně teda dostatek těch coinů, takže držte mi lidi palce, teď jsem to teda docela podělal jako nahoře, takže skvělý. Držte mi palce, abych nabral teda jako vůbec nějaký coiny, to bych musel mít nějakou tu rychlost, samozřejmě, že jo, to jako jinak jako nedáme, že jo. Vážně úžasný, možná si když tak nakonec jsme tu Amy, protože ona má aspoň ten double jump, ale já hlavně potřebuji prostě ten speed tady s tím Knucklesem. No, dobře, tak tady taky nic, ok. Pohoda, hele, pojď, počkej, já se musím k němu nějak dostat. Pěkně, dobře jsem ho dostal, nice, to se podařilo. Takže pojďme se od toho vrhnout teda dál, hlavně on má teda úplně totálně mizerný ten speed boost, to je šílený, to je hrozný. Škoda, že aspoň nedostávám coiny z toho, když někoho fláknu, proč nedostávám coiny? To mi přijde opět takový naprt teda jako, kámo, to si až legraci, že já tam takhle ani nedoskočím. Tak ten Knuckles mi teda přijde teď momentálně chvíli teda úplně totálně nejvíc nejhorší, když prostě on je opět takhle jako pomalej. Dobrý, jsem tam, tak aspoň tady teď dostanem tu televizi. Nějaký ty ringy jsem dostal, takže aspoň něco. Dobrý, jsme dál. Máme tady checkpoint, takže zatím celkem v pohodě. Já se musím teda dostat, koukám teď dáme nahoru přes ten mráček. Ta zóna vypadá velmi obtížně, teda zatím teda mě tak přijde, takže je to takový trošičku jako těžší, ale zatím v pohodě. Dobrý, dal jsem ho, nice. Zatím mě teda jako nesebral nikdo coin, jo, na to jsem docela jako zatím pyšnej. Co tady je toto? Wait, what? Ty mi dostal nějaký jakej to mě portlo. Co jsi říkal, co to sakra je za tohle tu lokaci, nebo za tohle tu věcičku. Ok, máme tady samozřejmě klasický takovýhle looping, takže to je taková ta klasika. Kámo, máš vůbec nějaký jump? Protože mi přijde, že úplně nějaký jump vůbec žádný nemá. Potřebuji se dostat tamhle nahoru? Díky, tady mám další coiny. Jo, počkej, tam byl bonus, ten si vezmem. Dobrý, ještě se dostan tam, počkej. Bum, sem, díky. Teď ty proskoč, ano, a to do sebe, super. Už máme 40 coinů, musíme taky počítat s tím, že teda budeme muset potom jako investovat potom nějaký ty coiny do toho, abychom mohli jít někam jako dál, že jo, do nějaký ty další zóny. Musíme s tím počítat prostě, budeme muset vždycky něco zaplatit. Zatím v pohodě, jo, máme nějakých 45 coinů, zatím to celkem dáváme, úplně v pohodě. Jdeme si tam taky v pohodě, jdeme dál, pojďme se vrhnout dál. Tam máme za nějaký jump nahoru. Zatím ten svět vypadá velmi zajímavě teda. Tady máme život navíc, tak pojďme si ho sebrat. Doufám, že jenom nespadnu dolů, jo, jako kdybych to teďko neříkal, že jo.
ten Knuckles je ohledně jumpování úplně totálně otřesnej. No, super, jsem se přesně skočit nechtěl. Ne! To si fakt děláš legraci, ne? Já tam skočím kvůli tomu, že potřebuju další život. Já ten život ztratím místo toho. TP na hlavu postavený, to je strašný. OK, a teď můžu takhle prohledávat dokonce i nějaký jiný lokace, no, zajímavý. To je velmi zajímavé. Cením mi to teda s tím Knucklesem moc teda nejde, no. A je celkem škoda, že teda fakt jako nemůžu mít aspoň nějaký ten speed boost nebo něco takového za něj. To si děláš. Vážně jsem jenom prostě vlezl do vody a to mě zabilo? To si se mi děláš srandu, ne? Skvělý, no tak to se nám fakt jako vůbec, ale vůbec nepodařilo, takže za Knuckles se lidi já hrát nebudu. Pojďme si vzít Amy, ona má teda taky nějaký ten útok a ukaž mi jaký, dáme si F5, počkej. Má kladívku a tím může takhle fláknout, jo. A ukaž mi ten její boost, jak, co ona má? Ona má double jump, a tak to se hodí, co aspoň někam teda jako dostanem, to zase nedostanu, bude dobrý podle mě. Hele, uvidíme. Tak či tak, pojďme se teda vrhnout teda do toho stejného levelu, já jsem neprošel ani jedním levelem, jo, by the way, jo. Ani jednou zónou. To je opravdu hodně špatný, když to tak v podstatě vezmem, jo, to je jako velký špatný to. A tak jo, co se dá jako ho dělat, jako kdo to měl sakra čekat, že to bude takovýhle jako, ne že obtížný, to úplně jako říct přímo nechci, ale nebylo to nějak extra jako těžký, jo. Jenom prostě ten Knuckles byl nějak jako divný, jo, že jsem prostě s ním vůbec jako ani nemohl hrát, mě přišlo. Nebo nebyl to můj ideální charakter, takhle to řeknu. Hele, za Amy už mám 26, což je docela taky cool, jak mám vždycky těma ručičkama, hejbe, když chci jít jako, být rychlejší, zajímavý. Ale ten double jump je dobrý, to se mi fakt na ní líbí. Tak jo, pojďme. Hele, hop, tady máš kladívkem, kámo, měj se. Tím kladívkem toho flákání je daleko lepší než to nějaký pěstovka, co měl ten Knuckles, chápem se. Takže jo, dobrý, jdem dál, pojďme, počkej. Tadyhle, bum, kladívkem, oba dva najednou, pěkně, to bych vůbec nečekal. Ale fakt ta aim je dobrá. Vyskoč nahoru, děkuju, tak. A jdeme teďko tady tudy. Musíme nabrat co nejvíc coinů, že těch ringů mám daleko víc, než jsem měl teda za toho naklset v téhletý době, jako když jsem teda jako za ním teďko jako běžel, jo. Ježiš, pozor, to je creeper. Tak, dobrý, krásně jsem ho dostal. Tak, pojďme se vrhnout teďko tamhle dál. Musím se vyhnout hlavně těm pěstovkám, dobrý. Tak, tady si seber ringy, děkuju. Musíme se taky koukat, když tak po nějakém tom krystalu, jo. Potom po nějakém tom diamantu, protože to se bude celkem taky podle mě hodit. Aby jsme se když tak teda jako odemkli asi nějakou tu finálovou zónu, nebo já nevím, jestli tam něco je, těžko říct. Ale i tak či tak, jestli se mi podaří něco odemknout právě tam v tom pod nahoru, dobrý. Co se teďko lidi musel soustředit, chápeme se. Pokud tam něco ještě jako bude za ty diamanty v tom prostředku, tak bych to potom jako zkusil nějak jako ještě třeba jako natočit, jo, ale těžko říct, jo, já to musím říct zjistit. Takže těžko říct v tomhle tom stylu. Hezky seber. Už mám 82 ringů, TP šílený. Pojď, flákni ho, díky. Hele, tady máme nějaký bonus? Ne, žádný bonus tu není. Já jsem čekal, že na straně něco bude. Ale škoda, nic tam není. Takže dudy. Pojď, dobrý, máme ho. Další ringy mám ještě tady, děkuji. Já už mám má skoro stováka, to je šílený. Hele, ale zrovna máme konec levelu, no, tak stane se. Super, takže já teďko budu muset teda platit podle mě nějakých 16 podle mě těch ringů, pokud si to dobře pamatuju. Skvělý, teď jsme se krásně osvobodili a jdeme teda hezky do ring shopu. Takže ukáž, co máme v ring shopu, jako klasika máme tady samozřejmě za 256 shadowa, takže stále ještě musíme šetřit ringy. Ale já myslím, že dneska to takový problém asi nebude, teda doufám. Tak jdeme do dalšího levelu. Akt číslo 2. Takže jdem na to. Doufám, že teda najdeme tady nějaký ty bonusy, třeba kde bychom teda mohli získat právě ten diamantík, ale uvidíme. Těžko říct, že jo. Myslím si, že by to se to mohlo nacházet někde třeba jako v postraní třeba. Nevím. Prostě zatím jsem nenašel žádnou jako lokaci, kde by se třeba něco mohlo jen tak jako nacházet. Takže uvidíme, jestli vůbec jako se tady něco jako takhle tajného dá najít, ale podle mě na 100% jo, jako na 100% se tady dá něco najít jako na tajňačku schovanýho. Tak, pojď sem, kámo, kladivem, nazdar. Doma jsem ještě nestratil ani jeden život, takže jako fakt paráda. Za tu Amy mi to fakt jde, že samozřejmě i strašně baví za ní teda jako, fakt mi to za ní baví. Tak, dobrý, portal mi to dal, takže hezky další ringy sbírám, děkuji. Ring, bum. Kladívkem, díky, kladívkem takhle majznout přes hlavu a bum, to je topovka, prostě mě ta Amy fakt baví, ta je dobrá, dobrý charakter, jsem docela jako blbel, že jsem za ní nehrál jako už minule, protože to bych jako vyhrál úplně na pohodu, úplně s přehledem bych to vyhrál všechno, čiž na to, double jump, flákanec přes hlavu a jdeme dál.
To je super. To mě hrozně baví, jeďko za ní, to je šílený. Úplně taky jednoduchý mi teďko najednou přijde. Díky bohu za to, že konečně jsem našel svého oblíbeného charaktera. Tak, jsme teda dál, tamhle se teďko musím dostat tamhle. A nejtamhle něco na straně? Hele, tamhle nějaký život jsem zatím viděl. Vidíte to? Tam máme život. A já se na tom dátní chvíli teda jako kašlu z toho důvodu, že teda jako máme 3 životy a jako nepotřebuji zatím jako žádný další, jo. Máme 145 coinů, takže mi už vlastně schází jenom nějaká ta stovečka, dát stováka a máme našetřeno na Shadowa, takže bychom měli být úplně totálně v pohodě a měl bych to dát, jako doufám, hele, pojď sem. Dobrý, fáknul jsem se hezky přes hlavu, ani jsem to kladívko nepotřeboval. Bum, další ringy, děkuju, 158 máme už, tak, vyhni se, sakra, ne! Sakra, jsem to minul takhle, no tak to nebylo moc dobrý, tyjo. Takže bych se ještě pro ten život jeden tady takhle krásně stavil, teda? Možná jo, hele. Čeště na to, prostě on tam teďko na mě hezky čeká, hezky tam na mě kouká, takže, že bych se tam teda jako mrknul, počkej, já se vezmu tu Amy, tak takhle, šup, to běhni tam, hezky, bum, mám další život, takže už máme se 3, počkej, jak jakože, VTF, mi to ukazuje, že mám jenom 2 životy, přičemž já měl předtím 2 životy, měl jsem mít jako 3 teďko, co to je? Co ta hra na mě teďko najednou zkouší? Mě tady chce nějak jako odrbat takhle, tyjo. Oni prostě vědějí, že teďko se mi normálně daří, takže prostě mě nechtějí nechat získat právě nějaký další životy, chtějí prostě, abych to normálně tady prohrál. Hrůza, děs, to má s tou hrou. Ok, pojďme dál. Boom, nazdár, kámo. Vezmi další coiny. Nebo já tomu furt říkám coiny, lidi, já se omlouvám. Oni to jsou ringy, že jo, prstínky. A hop, skoč tam. Dobrý, díky, další ringy, 183 máme. Tak, hezky přes toho to přeskoč. Ty už ale necelá stovák, jo, necelý stovák lidi, necelý stovák, já už si prostě, o, pozor, my jsme se zmáčko už udělali level. Taková škoda, skoro stováka jsme získali za tenhle ten level. To je celkem škoda, že jsme dostali víc, co se dá dělat. Ok, ring shop, 256 stále to tady je, teďko musíme teda zaplatit 16, jo. Příště to bude daleko víc, si myslím, ale myslím si, že už tenhle ten level, my jsme měli být schopný získat dostatek ringů, aby jsme když tak mohli prostě jít do dalšího pokračování s tím Shadowem. Takže uvidíme, jak se nám to podaří. Já v to budu doufat, tam máme koukám creepera, takže toho sbírat teďko nebudu. Tak, skvělý. Pojďme teda dál. Tady tudy to proběhnu. Počkej, nejde tam nějaký bonus? Ne, nejde tam bonus, že jo, že ne? Počkej, kladivem, pojď. Dostanu vás oba dva, tady furt se po mně nestřílíte. Dobře, jdeme dál, tady máme checkpoint. Skvělý. Tak, hop, bum. Nice. A hop, bum kladívkem, hezky přes hlavu. Zhlavně zvědavý, jaký on bude mít i schopnosti, ten Shadow. Vůbec nevím, lidi, zkuste si třeba tipnout nějaký schopnosti, co by vás třeba napadaly, co on by mohl teda mít. Protože já jako fakt nevím, napište mi tak do komentářů, co si myslíte, že by mohl mít za schopnosti. To by mohlo být hodně zajímavý. Dobrý, ale tam ringy. Pojď sem, díky. Doskoč na to, díky. 209 už máme. Tyka, to je možná můj i rekord, kolik jsem měl jako dohromady nejvíc ringů, tyjo, za celou tu dobu, co tady tohoto hrajeme. Fakt mi normálně tak přijde. Tak, vylez nahoru, díky. Dej, jsme se zase portli dál. 214, děkuji. Boom, nazdar. Tamhle tam nic nemáme, to je celkem škoda, ale většinou tak bývá jako na straně, ale tak bohužel tady nic nebylo, co se dá jako dělat, že jo? Tohle to chci, kámo, invisible, teda invisible, to, že budeme nepřemožitelný, tak skvělý, vem si rychle rychlost, tak, proběhni tak, super, jdeme dál, pojď, hele, na ruce dostaň, skvělý, další ringy, tak, hele, počkej, můžu přes něj takhle projít, skvělý, nesmrtelnost, to je jednoduše, no, co jiného prostě k tomu říct. Tak, hele, další ring, děkuju, 234 už máme, ty kráso, docela jedem, já dneska jedu prostě úplně totálně, tady to ty necháme tady bejt, ať si to tady užijou, tak, tebe zbiju, vylezem nahoru, tak, jsme dál, a ještě kousek a už to máme, ještě kousíček, ty co se lekl, že mě hitne, ale je to v pohodě, 245, kámo, já potřebuji už jenom 10 asi ringů a máme to, dobrý, tady bylo ještě něco, jo, to je creeper, no, tak to nechci, no, jsme nahoře, rozeběhni se, šup, dobrý, kladivem, nazdar a portni se. Takový kousek už. Šup, seber ty ringy a můžeme odsud vypadnout. Už jenom 3. Máme to, lidi. Získali jsme dostatek ringů na to, abychom si mohli koupit Shadowa. Ty kráso, hurá. Já chci dodělat tenhle ten stage a půjdeme si ho rychle koupit a půjdeme si za něj zahrát. Prostě já si to chci tady vyzkoušet. To bude velmi dobrý. Já tomu věřím, to bude tak super. Tak, super. Nebo ještě někde konec? Tamhle konec. Oh yes, skvělý lidi, máme to tady. Ring shop. 269 coinů mám. Kubo. Mám ho, Shadow je unlocknutý, pojďme do lobby. Tak a ukaž mi toho Shadowa, ukaž jak tam bude vypadat. Tady máme Shadowa, oh yes.
Kašek vypadá, vypadá velmi dobře, tyjo. To se mi velmi líbí. No a pojďme vyzkoušet třeba to Shadow tady na tu základní level. Na ten základní level by tam bychom to prostě mohli vyzkoušet jednoduše. A jdeme to, tak ukáž. Hele, když budu držet teda shift, počkej, jako chceš mi říct, že on je. Já můžu celou dobu jako jezdit jenom takhle po mapě, tím kohokoliv prostě zabiju, jo, mi chci říct. No to vypadá velmi zajímavě teda jako. Já, yeah, jsem to spadnu. To se mi moc teda nepodařilo. A takhle, že ještě sebe můžu takhle jako úplně totálně jako vyboostit, jo. Tak to vypadá taky docela hustě. Ty kráso, jako nechci říkat, OP strašně OP je. To je šílený, jo. Ale vypadá to velmi dobře. Ten Shadow mě přijde, že je takový nejvíc OP prostě nakonec. Taková ten charakter, který ho prostě celou dobu chcete, ale vlastně když už na něj vyděláte, tak už máte vlastně všechno hotovo. Takhle to většinou fakt bývá, to prostě takový ten charakter, ten finálovej, no. Pro ty lidi, kteří prostě si chtějí takhle za něj zahrát, vyzkoušet si to, no. Ty kráso. Hele, Shadow vypadá velmi dobře, když má, musím to furt házet dozadu. Blbost jedna. Vím to jednoduše lidi. Tady to asi dneska ukončíme, protože jsme v této hře asi nejspíš udělali úplně kompletně všechno. Já jsem zase spadl dolů. Úžasný. Hele, pokud se mi podaří sebrat všechny ty diamanty a otevřít nějaký teda ještě speciální level, což já si myslím, že asi speciální level už nebude, když tak bychom třeba mohli jako ještě dát jeden díl, ale uvidíme. Tak či tak, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, uvidíme se někdy příště. Zatím, čus.